Polopatický recept na domácí švestková povidla. Tahle švestková povidla dělám už několik let. Jsou prostě báječná chuťově i konzistenci. Budu potřebovat hlubší plech, který si potřu vodou a vyložím pečícím papírem. Vodou proto, aby papír lépe přilnul k plechu a papír, aby po upečení povidel nebyla žádná práce s mytím plechu. Švestky omiju a vypeckuju. Protože mám jen malou váhu, odvážím si kilogram švestek. Rovnoměrně rozprostřu švestky na plech vyložený pečícím papírem. Poté si odvážím další kilogram. Druhé kilo nasypu na první vrstvu a rovnoměrně poskládám. Poté švestky prokapu octem. Troubu si nastavím na 220 stupňů Celsia na vrchní i spodní pečení. Plech se švestkami dám do trouby a peču 25 minut. V žádném případě nemíchám. Odvážím si 25 deka cukru krystal. Švestky hezky rovnoměrně zasypu cukrem. Vložím do trouby a peču 15 minut na stejnou teplotu. Odvážím si dalších 25 deka cukru. Po 15 minutách pečení švestky opět posypu cukrem. A peče se dále. A tady už sleduju, kolik šťávy mám na plechu spolu se švestkami a podle toho se prodlužuje doba pečení od 20 minut do doby, kdy šťávy nebude moc, aby povidla nebyla řídká, přibližně 35 minut. Nachystám si rum z kořici a kyselinu citronovou. Může být i roztlučený hřebíček či badian, podle chuti. Připravím si hrnec, ve kterém budu povidla mixovat. Opatrně přeleju z plechu do hrnce. Přisypu z kořici, kyselinu citronovou asi po lžičce a přileju rum. Zapnu mixér a mixuju. Povidla jsou pěkně hustá. Vyzkouším hustotu na talířku. Naplním do sklenic, zavíčkuju a obrátím do vychladnutí dnem vzhůru. Pokud by byla povidla řídká, můžu je před použitím zahustit perníkem na strouhání. V opačném případě ředím horkou vodou nebo rumem.